to dobré. Neznám postavy, nevypadají hodné. Přišli šuka. Přišli na nás cílet. Berem fyzik Auto. a brýle ještě vzbudíme. O kurva! A jdem. Jen zombie skončili v piči. This is my pee-pee. Nad námi vidíme lítat. Auto. Sáhný UFO talíře. Víme, co bude v prdeli. Tak jdeme všichni bojovat. Já budu bojovat. Tak jdeme všichni bojovat. Nevzdáme se domů. Co to jako je? Nevzdáme se domova. Šlápnul jsem do hovna. Nakoupíme, jdeme Do píče. koupíme, Si kolo. jdeme do zbraně.